váhy vyváze do 57 kg, můžeme ho přivítat potleskem, je to první hostující bolec v našem ringu a rohu potrem poslouchá pokyny Zdenka Fábena Petr Stejspa. Takže stav utkání této chvíli je 2-0 z pohledu domácího Samson Boxing Clubu a vaše hlaštěvky, váš potlesk a jsme připraveni. Vše připraveno zahájení utkání. Rivolní první kolo. Dvakrát uděláme, dvakrát, teď se
na roce 1979. Boxuje ve váze do 57 kg, má odboxováno 96 zápasů, 178 vítězství. Je to mistr České republiky pro rok 2005 a finalista roku 2006-2007. Pod vedením trenéra Zdeňka Fábra, Petr Stejspa.
prvou váhu prvního utkání dnešního dne, protože první váhu jsme neobsazovali, bylo to mezi Martinem Pavlágy a Petrem Stejskalem. Dámy a pánové, teď si počkáme, jak vyhodnotí toto utkání bodový rozhodčí a dovolte mi v úvodu poděkovat sponzorům našeho týmu za jejich podporu v letošní sezóně. Budějovický měšťanský pivovar, ČSAD Jednokranc, Bohemia Kolor Zeman, Kosmečka Group, firmy Tomstav Service, panovi Karlu Farovi, Víku Barevníkovu, Autobučovně Táborský, firmy Čečetka Interiér, společnosti Bužbe a Šumovský Pramen. Děkuji.